Ministr Bartoš je jedním z mála z ministrů této vlády, který se odvážil do nějaké velké změny, reformy něčeho zásadního v tom protikorupčním oblasti, to znamená reforma Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. No a ve stejnou chvíli, kdy se k tomuto rozhodl, tak prostě ten ÚOHS rozhoduje o důležitých zakázkách pro prostě agendu ministra Bartoše na tom ministerstvu a jako vicepremiéra vlády. Takže tam je prostě jasná jako animozita mezi těmi hráči. Vy teď kritizujete antimonopolní úřad, zároveň ho jako ministerstvo chcete reformovat, tak nevyřizujete si účty? Tak to já musím rozhodně odmítnout a já se opřu o jednu chronologii. V roce 2021, kdy vzniklo programové prohlášení vlády, tak reforma antimonopolního úřadu je tam zmíněna hned v několika místech. A 23.6., to je polovina roku 2023, jsme měli jednání jako ministerstvo místního rozvoje s antimonopolním úřadem, s protikorupčními organizacemi. Až v září toho roku bylo vydáno rozhodnutí prvního stupně antimonopolního úřadu na návrh té firmy, která vlastně zasekla po 5 až 7 měsíců vývoj toho systému pro ty úředníky.